Jsem koně, kdo jede? Hele, auto! Ne. Zdravím. Dobré. Country se nekantý 54, ve 420. 54, takzvaně, nevím. Já jsem poděl jeho barikem. Nikol 6368. Kdo byl? Tam to známe, če, tam jsme byli taky. Tam to znám. Mám ho nasrat? Country se nekantý 54, dostavte se neprodleně do mé kanceláře. Kantyre se nekanty 54 příjem. 54 příjem. Kantyre se dostavte se neprodleně do mé kanceláře. Kantyre 54 mám taky menší problém. Kantyre se, jak se vyřešte, dostavte se do kanceláře. 54 telefon. Teď musím vymyslet, co mu řekem v té kanceláři, vole, až se vrátí. Nad tím jsem ještě nepřemýšlel. 54 check-in pokud 0. Kantyre se nekantým 54, dostavte se do kanceláře. Pane Desperát, ano. Jak to, že se s osobním autem zajel na pracovní parkoviště, když na druhé straně máme parkoviště pro civilní vozy? Jakoby já jsem se snažil rychleji dostat sem. A... ale to už neovlivní těch 10 sekund, si objedete stanici a zaparkujete na civilním parkovišti. Brádek, to se omlouvám. Naposledy, co jsem to viděl. Ano. Odchod. 12, milím se rovně jako George 2. Jo, Davis, vytáhněte mi auto. Buffalo. No jo, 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 rád. Tak si mi budete zase volat do kanceláře, jo? Ne, ne. Čekám to zase. Budeme trény. Dobrý den. Trény? Ano, pane. Vytáhněte mi z garáže auto, Buffalo. Ano, pane. Kde je ten trény, co ty trény už se vytahuje. Tak jo. To vytáhlo jenom světlo od auta. Vypadlo to tak. Dobrý den, věc, tak vytáhněte mi auto. Když to trény neumí. První oslibu. Vytáhněte mi auto. Tohle to nejde. Jde to, okamžitě mi vytáhněte auto. Tak to vytáhněte sám, ne? Ne, vytáhněte mi ove. Tak počkejte. No ale hned? Co tady stojíte, neumíte vytáhnout vozidlo z garáže? Kde trény v backrooms, vole? A čem kuky tam jde taky? A je backrooms, vole? Chce se ani pohybovat, vole, potom. Dobrý Davis. Dobrý, karma. Propadl jsem podlahu, jakoby. Dobrý. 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 Jak je, pane Hart? Jako, našel jsem tady jedno auto, tam jsem otáhnul, jakoby. Potřeboval zpátky do garáže, no, to bufalo. Jo, tady je krásně. To je podzimní garáž tohle. Nevím, no. No, Lincoln 58 na nějakou volnou jednotku, která by mohla nějaká data vyzvenout na jméno. Kantyre se momentálně chvíli 10-6 z důvodu výskytu backrooms na stanici. On jakoby tady vzadu na té stanici, jak tam je ta garáž, jakoby oddělaný, tak já jsem tam byl jakoby uvězněnej, jakoby ve větru. Opatrně, pane Hart. Jo, už jsem uvěd. Jako zkoušel jsem tady vytáhnout tu odtahovku, ale jakoby zničila se instant. Co tam ten Hart dělá? Jakoby, když půjdete tam dozadu, jo. Zkuste jít tam dozadu. Já nemůžu ke schodu! Počkejte, musíte takhle, počkej. To gratuluju! Ne! Dobré. Myslel, že jsem tu byl sám. Uložíme. Tohle je na 10. Dobrý den, pane, můžete se ptat, vy vidíte? Jo, tady papír na zemi vidím. Jo, ten taky vidím, tady všechno. Taky vidím. Přemýšlím, kudy se rozvinu zpátky na stanici. 10, 10, 7. Jo, já teď vidím. Já se poseru, vole. No, komu tak blízko jsem byl? Jsem přijeli za update, backrooms update, jakoby. Pane Hart, potřebuju pomoc v bludišti neviditelném. Vidíte pana Harta, nikdy nevidím. Jau!
A jak byl se jakoby i s autem přiblížte k tomu, tak už tam zůstanete. Co to ale je? Já už tam nejdu. Já jsem se zkoušel vytáhnout to vaše auto na té garáži tamhle zadu a já jsem tady jakoby se zaseknul. Pane Desperádovi, jak jste po mně chtěl to vozilo, abyste viděl... Božinko, prosím tě, dovez mi sem kabufelo před stanici, já se z toho poseru. Jo, super, dík. Tady Jacob, potřebuji nejlepé skauta. Taky. Jo? Dobrý, tak mi dojde se před stanici. Jako nedoporučuji tam zajít znovu na to barkoviště. Tam už do tě nejdu. Se bude barkovat jako bude napředu. Chicken Pokoru 0, Lincoln 58 na Toma 10. Co mám s těma 50 tisíc s těma eurama, co mám kapsa? Nevím, do skladu teda, nejde úplně hovnu, to zabírá místo. No nejde, no. Toro 1. Kanty 10 mohl bych pro dnešek používat barikemy u vás na Vespuči. Jakoby kolega má vaše barovado. Co ten na frekvence 2? Kanty 10, 10, 1, 2. Kanty 10, check in. Povídejte, to pak se děje. Kanty 10, noru 1, máme tady jako anomálii v sendy, takže bych se pro dnešek přesunul na Vespuči, jestli by vám to nedělalo problém, jestli byste mi tam dal přístup k těm barikemám. Určitě s tím problém nebude, to ve čtvrtém patře, jo? Dobře, děkuju moc. Kanty 10, 10, 1, 1. Musí se jít do paleta. Desperado, může já jdu na Vespuči, můžete jít se mnou. Co trainý? Kde je trainý vůbec? Někde asi u stanice, jo. Ano. Zrát. Jdu na Vespuči. Dobře. Kanty 10, 10, 97 Vespuči. Pod kodem 2. Mě zajímalo, jakmile se tam probudí další, až to uvidí, no. Ten 7 bude potřeba akutní 10, 32, aktuálně zde máme policii. Pátky, tak jdeme zpátky. V obchodě, akutní 10, 32. Kanty 10, jako unit 1, respondujem. Já můžu vytáhnout ještě jedno bravado. Můžeme jet vedou. A můžete to řídit? Nemůžete, ne? Nemůžem, no. Tak jdem na to povolení. Proč bych to dělal? Tak pojedem jako v unitu. Mám Davy se v kanceláři, říká, že jde na mamu dávat povolení na lepší vozidlo. Tak to jde mě a uřídit. Já vám můžu dát povolení jenom o vozidlo, který je o hodnost výš. Pokud není výjimečná situace, ale tady to zvládnem nějak. Třeba dostat povolení se zpětka. Se nachází jeden rukovýkař, kanty 10 na velitele? Velitel není zob. Kanty 10 není jako velitel. Zajistíte perimetr. Já. Jeden zůstaňte se mnou u auta, klidně trejní. No, nebo ne. Vy nemáte za sebou výcvik číslo 2 trejní? Mám vrát. Proč máte zbraň, máte taser v ruce? Já mám zbraň. Tak, ukaž to mi. To je vizuálně v pořádku. Jo, dobrý. Velitel ten for, jaký jsou požadavky z aspektu? Vyjednavač volný projezd. Velitel na vyjednavači, jakým směrem chtějí volnit perimetr? Směrem na... Směrem na... 19? Na Lapu Arta, šrotiště. Ten for. Velitel na vyjednavače, tím směrem stojí pouze vaše auto, takže to tam můžete nechat a suspekti můžou odjíždět. Velitel sobě dělali, že to vykradou a pojedou. Velitel ten for. Nechám vám tam dva deputies, kteří zajistí oblast, vy si můžete si jednou do vesidla a připojit se na 1080. Velitel na kanty 54 a kanty 63, zajistíte rukojmí. Sedněte trény, dopředu. Do re mi fa sol la si la! Dobrý. Vědnovače velitel sebe budou odjíždět, to ani chvíli. Kanty 10, máme tu 1080 místního vozidla, šedé barvy, sedan, momentální chvíli, power street, směr sever. Momentálně projíždíme kolem PDM, po levé straně, vozidlo dělá U-turn, vozidlo se vrací směrem do Downtownu, do power street. Momentální chvíli pokračujeme po Innocent Boulevard, směr západ, vozidlo odbočuje. Přebíráme se vlastně jako signál, jdeme po Alta Street, jdeme jeho západně. Na nádechu jste stabilní za hodinu. Vylet! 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 To je skurvy syn zas! Ty píčo, kde fír? Actually, kde fír? Kantere se takhle to bude možná bezpečné protřel tej pneumatiku strazila kolegu. Dobrá práce, kolego, hoďte mě na Vespuči. Nechápu, proč kropíte, ale pohoda. Nechápu, proč se nebojíš. Já, jak jako, že se nebojím. Já na tebe mířím, ať vyleze, a na tebe mířím, a ty se zdrží. Kantere se status toho druhého suspekta při 1070. Kantere se na tu jednotku, která provadila 1095, zkontrolujte vysílačku a frekvenci. To bugera má 9 čísla, nebo co? A jo. No, ale se já jsem místní. Nechcete písek? Nechci písek, děkuji. Otáhněte to na nejdelší možnou dobu, protože nemám jiný číslo. Já nechám CPS ze 48 hodin, uděláme fotečku a mám o piči nebyla, vole.
Co já si s ním budu srát s tím týpkem, vole? Ještě napadení officera. Mám jakoby unmarket, takže já ho bohužel nevezmu. Jasně, já vezmu. Byl, je prohledaný? Byl, mám u sebe tu zbraň. Okej. Měl ty auta a vezmu na to vyspoče. Jo, myslím, že to bylo trvá. Mám u sebe tu SNS a náboj jenom. Jo, u sebe. Jasně, já mu se vezmu. A já vám pomůžu ještě ven z vozidla. Člověk vozidlu, v momentální chvíli budete prohledán, budu vám zabavený všechny věci, kromě dla pití. Ještě by se měl asi jmenovat Jacob EC. Jacob říkáte, jo. A jak tady vám pomůžu auta? Očividně se tak nejmenuje podle jeho peněženky, jestli je to jeho peněženka. No tak Bugina byla asi jeho a plně. A s tou fotkou, co tam má, sedí jakoby ty jeho vlasy. Tak odcizil někomu asi to. Zdravý, se dáme. Ano, ona. Já se omlouvám, že jsem přitom nehlásil při tý 1080 a vůbec nevěděl, co se ale děje. Pohodě. To já jsem taky nevěděl, 50, 10, 15 vespuče. Takový zmatený to dneska bylo celý. No vy budete zmatený ještě v CPSC, to se nebojte. Já jsem zmatený z toho, že ten můj kolega ke mně jakoby nechtěl nastoupit nějak. Je kolega, no výborně. Takže spolupachatelství při 1068. Že jsem byl v tom obchodě taky. Vy jste vyjížděl na tý motorce, jo? No jo, no. Jaj. Tak se sám k tomu hezky přiznal. To je debil! To je debil! Tak stejně byste se koukli na kamery, tak mě to je jedno. Jasně, že bych se nekoukl na kamery, vole. Kantor 1023. Tak pojďte, půjdete v předmnutí dvojitý křídlí dveří. Půjdeme společně do celý předběžného zadržení. Tak a půjdeme tedy do dvojky. Čelem ke zdi, v momentální chvíli budete odpoutá, nedějte žádné prudké pohyby, jinak budu použít ty denucovací prostředky. Tak vaše jméno? Moje jméno? Mhm. Jacob Peace. Zunějte si ty brýle, prosím vás. A to je on. Ani kokos bude ní průkaz, to jako nevidím u tebe, chlape. Jo, dobrý, a fotka tam sedí. Či je ta peněženka, kterou jsem měl u seba? To nevím. Nevíš to, jo? To mi dal ten můj kolega, teda, no, jo. Kamo, kdyby měl pro třetí jméno tu, jako dva, anglicky, tu, tak by to mohl být Jacob Tupec. Tak, pane Jacob Peace. Máme tady útok a ublížení a zdraví, to bylo přitom, jak jste přijal toho kolegu, ujíždění, nepovolené držení munice, nepovolené držení prodejní vybudova zbraní a loupež prvního stupně. Dobrý den. Za tyto přečiny vám bude udělena pokuta ve výši 30 000 amerických dolarů a následně vám bude odněta svoboda na dobu 75 měsíců. Souhlasíte s trestem? Za tady to? Mhm. Aha, tak vy tady máte asi dobrý pokuty, vy máte asi jiný než páni policisty. Proč? Protože jsem udělal mnohem méně věcí a dostal se na to jakoby 100 000 pokutu. Ono to neuvážení každý officera, já ty pokuty nedávám úplně obrovský. Máte, to by se hodilo. Maximálně pokud máte 80 táců tady, dostanete 30. To jste hodnej. A jdeme na responding. My tam přijdem zase jako druhá jednotka, budu zase být velitele řešit, tak jo. Aspoň se to naučím, pane. Mám vizuál na dvě vozidlo. Já jsem se ho nedotkl. No pokračujte. Jo, já dobře, já jsem se fakt nedotkal. Já jsem nikdo neviděl. Jo, on tam letěl nějaká P1, nebo McLaren, nebo jsem. Dobře. Tak bude z Maceka. Remina 1023 na 68 klenictví. Kantere se nevelitele. Pane jedna, není jako v jedno. Kantere se není jako velitel. Ještě trošku posunám. Asi dobrý. Však běžte k vyjednavači, držte zbraň v ruce a buďte třeba, nevím, 3 metry za ní. Dělá stav 1, disponik, jestli česá osu. Velitel na vyjednavači, poslal jsem vám tam trýnýho, který vám bude kryt záda zblízka. Já nevidím ani jako třeba vyjednavače v té tmě, kámo, to je úlad jako kot. Ale nevím, to nedělám já. To je super, tak já po nich budu střílet třeba ty moje dialogy, když máme zbrojnici. Jo. To... Chcete náboje nebo co, Davis? Dobrý den, cože, prosím, no že nemáme zbrojnici. A chcete náboje? Ne, já jsem v pohodě, jenom že až mi dojdou, tak po něj pustí dialogy, že jo. Jo, Davis, chtěl bych pochválit toho, Bakera, pro pod vámi. 10-20. Jo, no, nechvalte, mám na ní stížnost, dneska ho budu jebat, teda zítra. No tak ho zjebejte, můžete ji pochválit, protože ohlášení při 1080 je absolutně skvělý. Já řeknu, dobrá práce, že jsme nás pochválili, ale jste nebylo. Po sobě říkají, že jsou 4 suspekti, mají jednou rukou, budou chtít volný průjezd. Velitel vyjednavače, ten for, status toho rukou je v pořádku. Vyjednavač pozitivní. Ten for, velitel pro všechny, zasahujíc jednotky, uvolněte perimetr. Budu vyjíždět kam, směr Vinewood, ne? Já mám třeba dneska nervy jak blázen, nám nefunguje ani garáž v Sandy. Vyjednavač na veletele zjistím. A vy tam, počká, a zbrojnice máte?
Víte, že jsem to nezjišťoval? Jakože bychom chodili k vám vytvořit auta, vy k nám zbraně. No samozřejmě. No, ty jo, nevím, jestli funguje. Tak tam zajedeme a koukneme. Jo, tak jo. Dobrý, tak dneska nechci moc, dneska budu šetřit náboje na krimoše, jako. Jo, ale doporučuji, abyste zastavili před hlavním chorem a nejezdili tu garáž, tam je totiž backroom stečko. Ono je tam místo silnice, tak je tam plachta, kterou propanete dolů do backroomu. Kde? Na garáži u nás, v Sende. Parkliště. Jo, takže, jo. Rozumím, takže dopředu. Takže vlastně kleva kolem nic novýho, já do Sendy vlastně vůbec nebudu jezdit. No, když tak pojedeme do Paleta se kouknu, jestli to tam náhodou ani v pohodě a to. Který aspekt, jo? Já si ho připravím, kdyby náhodou, počkat. Vždycky u sebe nosím něco. Já vždycky u sebe nosím něco z části David výbavy. Člověk nikdy neví. Jo, flashu se taky občas nosím, no. Jo, hlavně pane Honco. Hlavně navíc jako trény spodnej to hážu, ty jo. Flashe. Tom 10, to můžem byl rád. Já většinou, když klikuju a pak řeknu bacha granáta, oni stejně ležej, hrůza, ty jo. Nemáš žádný reflexy, no, to se musí naučit. Total, jako no. Tyhle paru respirádu, já vidím plínku navíc, dobrá práce, gratuluju, že jo? Děkuji, děkuji. Já v neděli jsem byl povýšen. Tak to teďka budu musit na poručíka už aspoň do prdela. Co? Chtějí volej... No tak je to panu Raslovi, koho to... se tam vybere. Velitel ten for, velitel na z jednotky, uvolněte perimetr směr Vinewood a na sedmě si připravte na 1080. Jo, já nemluvím vůbec na to. Velitel na vyjednavače, pomůžu vám potom zajistit rukojmi. Velitel na všechny zasahující jednotky při 1068 se připravení na 1080. Velitel na věnovači můžete propouštět suspekty. Velitel na velitele. Velitel příjem. Vyjednavač chtějí ty auta, co vyjížděli, ať se stáhnou, že viděli. Velitel na toho scouta, na to STXO, zůstaňte za rohem a nevyjíždějte dopředu. Jo, v pořádku, my jsme neviděli, co se něco neděje, že jo. Kámo, to jsou zase suspekti na tři věci. Mám jít kámo na fanichar ukázat tím lidem píču, jak se vyjednává, jako když jsi suspekt, vole, jak se mají chovat. Vyjednavač odkázejí suspekti, jeden v Lamborghini, druhý v McLarenu. A na 15 bereme McLaren. Tak trýný, držte se vzadu, jdeme to bričnout. Půjdem hákově, jo, beru pravou. Tam dva, bereme labu. Levou. Tak jo, ready? Raz, dva. Bridge. Ale se máme tu 10.80, momentálně smerujeme směrem na východ, směrem k last trainu. Pravá clear. Zadu clear. Pozitivně momentálně po lavici vyvíjáme last train. Můžu otvírat. Jasný. Eclipse Boulevard směrem na východ. Bridge. Průměrná rychlost vozidla 140 mil v hodině. Pokračujeme. Jestli můžu doporučit, když to, tak seržanti můžou koukat na kamery do obchodu, si zažádejte, ať nějaký seržant skočí na Vespuči nebo k vám, Sandy a koukne se na kamery do obchodu. Je to dobrý, když ať víme kompletně situaci. To můžu dělat já jako seržant, že? Jestli jste seržant, tak můžete. Tak můžete jednička. Tak to můžete dělat. My nemáme jako rozdílné jednička na dvojky, máme prostě jako seržanta. Napojilo na Los Santos Freeway a jde směrem do Sandy. Tak pane, postavte se. Jste celý, nepotřebujete pomoc od IMS nebo psychologa. Tak pojďte se mnou ven. A oni byli docela v pohodě. Pojďte tady čelem ke zdi, v momentální chvíli vás musím prohledat. Máte už si nějakou zbraň, nějaký ostrý přeně, který bych se mohl pořezat? Všechno mi popasovalo, jak cigáni. Všechno. Mm-hmm. Ale euro vám nechali, tak to je dobrý, ne? To ani zít nejde, no. Ne, nejde, no. Vaše celé jméno, datum narození, prosím. Robert Lopez, 12.12.2000. Nikdy v životě se nebyl rukojný asi, podle mě. Možná já momentálně po lavici míjáme věznicu, stál pokračujeme. Ale trošku lům jsem, ale jenom trošku. Ty jo, vy máte trestní rejstřík jak pohádku, vám povím. Jo, to nikdy já ne. Já jsem nikdy nevěděl. A průměrná rychlost vozidla je 200 mil v hodině. Momentálně budeme po lavici obmíjat luxury cars. Tak, zapsal jsem si tady u vás tedy, že jste byl rukojmý. V případě, že by se to opakovalo v nějakém časovém úseku třeba týdne, ještě dvakrát, třikrát, tak by se potenciálně mohl být řešen jako spolupachatel, takže na to si dejte pozor. Pokud nic nepotřebujete, žádnou asistenci IMS či psychologa, tak můžete odejít. Pokud potřebujete jo, někam odvést, tak vás samozřejmě můžeme hodit. Tak? Jsme já bych potřeboval ke drive-thru downtownu. Já tam mám skuter. Máte tam skuter, tak my vás odvezem. Díky. Aram 2 vozidlo stále pokračuje směrem do Paleta, pomaličky se nás ztrácá, ale stále máme vizuál. Stamford, aktuálně 1082, běžíme do Paleta. Je to všechno kolejo?
Je to všechno, můžete si přiběhnout, kde se rozmyslet, co mi tady ruky mi převazám. Budu muset počkat krát. Kolik dávám zamrz, jakoby? Zamrz, no. Hej, pojďme, dneska zamrzám celý den. Tak počkejte jenom, jak nasunem oba a sedněte si do záru. Obmíjáme Bob's Dinner, pokračujeme směrem do Paleta po... Tak pojďme k drive-thru, dodám tomu, jo?